Čau, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych chtěl říct, že tohle video je sponzorované Total Antivirem. Je to vlastně antivirus pro hráče, takže pokud bys mě chtěl podpořit, tak v popisku je na něj odkaz. Jenom tím, že na ten odkaz klikneš, tak mě podpoříš a samozřejmě pokud bys mě chtěl podpořit ještě víc, tak si ten antivirus můžeš i zakoupit. Takže díky moc všem, co něco z těchto dvou věcí udělají a užijte si video. Frequently asked questions. Já jsem kluk z Prahy a možná mě znáte... Proč tak fouká? Nechávu. Z těchto videí. It's a scam, it's a scam. Zůstaňte. No, vykaj mi to. Ne, nemám pokud. Dobre, ne. Nejsem váš kamarád. Hej! No ty kurvo při bankomatě, ty vtuchve jebany, ty! Wow, vy jste ty ženský pokradlo? Pojďte zpátky! Už nějaký pátek společně s Honzou natáčíme tyhle ty podvodníky v centru Prahy, takzvaný Rudolf. No fouká mě tady Klima, že ale napsal, proč ti to tak fouká? To nechápu. Ličkáře a zveřejňujeme s nima videa na našem YouTubeovém kanálu. Ty videa vyvolávají u vás, našich diváků, spoustu otázek. Proto jsme vás vyzvali na našem Instagramu, jestli se zeptáte na to, co vás zajímá. A na otázky se pokusíme dneska odpovědět. Takže tohle je Fuck Ruličkáři. Fuck Ruličkáři. Dobře. Proč jste ruličkáře začali řešit? Asi máme s Honzíkem nastavený morální kompas, takže pokud vidíme, že se někde děje nějaký zlo nebo někdo někoho Sorry, nechci tady umřít, když už tady sedím for free. Omlouvám se. Ale můžeš mě poslat 10k na novej mic, že jo? Napíde to slyšecí byli, že jo? Postreamujeme donate, když tak. Pádí, okrádá, tak se to snažíme řešit. Ať už tím, že tomu zabráníme, anebo že o tom začneme natáčet. A zároveň nás štve, když přijede do Prahy, do České republiky turista nebo turistka a jsou podvedený, tak přijedou domů a řeknou, mě okradli v České republice, mě tam podvedli. A my dva rozhodně nechceme, aby naše země měla tuhle nálepku. A zároveň nás to taky hodně baví. Jak se tu vzali ruličkáři a proč zrovna Praha? Tak důvod, proč jsou v Praze, je ten, že v České republice stále používáme naší měnu, českou korunu, a ne euro. A díky tomu oni můžou podvádět turisty se svýma prošlejma běloruskýma rublama. Turisti často bohužel nevidí, jak vypadá naše měna. Take it. Čau, Bergere. Čau, Matěj. No, kdybych měl ten mic, co mají všichni za těch 10k, tak by to asi nešlo slyšet, no. No, by to slyšel se minimálně míň. Ona je napíčovala mi, že já mám to okno hned vedle sebe, že jo, takže to prostě musí být za mnou. Kdyby to bylo celá přes celou místnost a měl bych jiný mic, tak to nejde slyšet. Ale bohužel. Tak si ho kup. No a jakoby mě ta klima nevadí, že jo, takže já ho nepotřebuju. This is Czech, this is not. Takže na tenhle ten podvod můžou skočit. A jak se sem fyzicky dostali? Většinou přiletěli nebo přijeli z Bulharska nebo z Rumunska. Bukurešť, Praha. Jak dlouho o nich víte? Tak příběh ruličkářů já jsem slyšel nesčetněkrát. Vždycky mi někdo vyprávěl, proč nenatáčíš o těch podvodnicích na ulici, jak směňují peníze. Já jsem řekl, počkej, to už přece dávno neexistuje, to jsou nějaký devadesátky. A nevěřil jsem tomu až do chvíle, než jsem jednoho z nich potkal společně s Honzou, když jsme natáčeli o směnárnách. Myslím, že to je kolem 6 let naspátek, tak jsme procházeli Celetnou a najednou tam někdo nabízel směnu peněz. Tak jo, tak tohle z toho jsou na ulici. Tak pojďte sem, hoši, pojďte. Co děláte? Pojďte, hoši, pojďte. So you are changing money on the street. No, come here. Hey. Come here. Ale ten den jsme řešili směnárny. Pak jsme zjistili, že jich je víc, tak jsme se tomu začali víc věnovat. Kolik asi ruličkářů je? No málo jich není. A jsou některý, který jsme viděli v roce 2017, už jsme je nikdy nepotkali. Jedeš? Well, guess what? We know who you are and we know what you do. So you don't have to fake it. No, this is okay. We know. No, it's okay. You're on camera. No, you're on camera. You're gonna be on camera. Come here, guys. Zůstaňte stát. Čekáme na policajty. On tam zahodil ty prachy do toho. Oba je tam. Jsou některý, kteří se sem pravidelně vracejí. Přijíždějí na Vánoce, přijíždějí na léto. I'm change. Police come. Normal. Police is problem. No you. A jsou některý, který jsme potkali úplně poprvé. Třeba včera jsem potkal chlápka, kterýho jsem nikdy předtím neviděl. Pojďte zpátky! Přijde policie, prosím! Nebo já mám chorý! Kamo, to se má za NPC, vol. Pojďte zpátky! Přijde policie, prosím! Nebo já mám chorý! Pojďte sem, počkejte na tu policii! Počkejte na policii! Vy jste chtěl okrást ty lidi! Prosím, ne, neházejte peníze, pojďte sem! Sakra, on tady hází peníze. Do háje.
On je na Masaryčce teď. Tím, že jich plno ještě neznáme, tak naší kameře zatím utíkají. Ale jelikož k ním přistupujeme jako k Pokémonům, tak je rozhodně pochytáme jednoho dne všechny. Protože my vás dostaneme všechny, chápete to? Je vás příliš mnoho, který to děláte na té ulici. Kde vzali ty běloruský ruble? A to je krátká odpověď v Bělorusku, ale abych to trošku rozvedl, tak Bělorusko uřízli 4 nuly a začali používat nové bankovky. A tyhle ty starý prostě vyřadili z oběhu a jelikož měli opravdu nízkou hodnotu, asi jako naše 10 halíře, akorát to nebyla malinká mince, ale byla to bankovka, na který je napsáno 500, tak tyhle ty pánové to začali používat k tomuhle podvodu. A někdo byl dostatečně chytrý na to, aby ty bankovky nevrátil zpátky do banky a dostal za ně pár korun, ale nechal si je u sebe a následně tady distribuje mezi tyhle ty podvodníky. A má jich fakt hodně. Stejně jako já mám doma do... Počkej, jak dostal za ně pár korun? Však když přece jakoby ti změní měnu, tak ty jim... Počkej, co? Ok, dobrý, jsem vlastně nechápu to. Pozů starých 10 halířů. Ale jestli vás zajímá, kde konkrétní ruličkáři dostávají od koho ty ruble, tak my se domníváme, že to je od tohoto pána. Tento pán není ani Rumun, ani Bulhar, je to Polák. A máme několik vodítek, který napovídají tomu, že on je ten, který sedí na tom velkém množství těch prošlých běloruských rublů a následně to distribuje mezi ty jednotlivce, který tady podvádějí. A on sám podvádí. Máme celý video, kde tohle částečně vysvětlujeme, protože si zapisujeme sériový čísla těch bankovek, což nám taky pomohlo odhalit tu organizovanou skupinu, která takhle podvádí. Kolik rublů u sebe většinou ruličkáři mají? Často je to jenom pár tisíc, ale někdy jsou to vyšší řády desítek tisíc rublů. A většinou takovouhle vysoké množství těch rublů má u sebe právě tenhle ten Polák, což je mimochodem jedno z vodítek, protože se domníváme, že právě on je ten distributor. Kde můžu ruličkáře potkat? No tak třeba tady, na Havelském tržišti, ale my dáme mapičku s lokalitama do odkazu pod video a většinou jsou to lokality tady v centru Prahy, ale téměř každý týden se dozvíme o nové lokalitě, kde oni působí a je to právě díky vám, díky tomu, že vy se koukáte na naše videa a všímáte si jich, že tady postávají u těch míst, kterými ukazujeme, tak je to trošku vyhání. A tím, že je to vyhání z centra, jim to stěžuje tu jejich práci, protože přece jenom turistů je v centru mnohem víc a když se pomalu vyhání na okraj, tak i ta jejich úspěšnost v tom podvádění je nižší. Takže díky vám, že na to koukáte. Co nejhoršího ti kdy ruličkář udělal? Mně nic moc, ale to, že okradl plno lidí, je to nejhorší. To, že mě mýval jednou chtěl pokousat, to, že mě Andrej několikrát poplival, Polák mě včera taky poplival, tak to jsou takové malé věci oproti tomu, že tady organizovaně už několik let okrádají. Takže mně se nic hroznýho nestalo. Jsou si vědomi svojí popularity? Ano, jsou. Přece jenom jejich obličeje vidělo v našich videích miliony lidí a plno lidí je poznává na ulici a občas si s nima vyfotějí takzvané scamfí, což je selfie s podvodníkem. A radost to ruličkářům rozhodně nedělá, protože až je začnou poznávat všichni, tak přijdou o svoje živobytí. Naprosto největší množství otázek, které přišlo na náš Instagram, bylo ohledně policie a ruličkářů. A ta otázka se opakovala v mnoha variantách. Proč je policie neřeší? Proč je na ně policie krátká? Proč to řešíte vy a ne policie? Proč je neřeší městská? Proč je neřeší státní? A tak dále. A my jsme oslovili policii České republiky o vyjádření k případu ruličkářů a tady je. Situaci samozřejmě řešíme, víme o ní, nicméně problematické je to trošku v tom ohledu, že my, abychom mohli například cizince toho ruličkáře vyhostit z území České republiky, tak potřebujeme mít zadokumentované minimálně 3 skutky, nicméně tyto 3 skutky musí být spáchány v době 1 roku. Další situace, jak bychom to mohli řešit, tak by byla ta, kdyby jsme u tohoto ruličkáře měli během 3 měsíců zadokumentovány 3 skutky, ve kterých bude přesáhnuta celková částka se škodou ve výši více než 10 000 korun. Ani tuto podmínku, ani jeden z těchto ruličkářů nenaplňuje. A třetí možnost, kterou my máme, tak je to s nimi řešit v přestupkové rovině, kdy jim můžeme uložit pokutu a nebo je oznámit správnímu orgánu. Nicméně situaci víme, jaká je, víme, že se nám v centru pohybují, budeme se jim věnovat, snažíme se udělat něco pro to, abychom je z ulice dostali, tyto lidi. Nicméně mimo oficiálního vyjádření policie si myslím, že i my k tomu máme co říct. Ta jedna z otázek byla, co se stane, když je chytí policie. No, tak u toho my často nejsme, ale jsme u situace, kdy je chytíme, přistihneme příčinu my a zavoláme policii. Dobrý den, já jsem ve Spodkovacelského náměstí, kde mám pána, který předevčírem okradl 2 turisty o 5 000 korun. Počkejte tady na tu hlídku, až přijede. A ta situace je různá, není vždycky stejná,
ale většinou je stejná v tom, že nikdy ten podvod není víc než 10 000 korun. A 10 000 korun je hranice trestného činu. To znamená, velice často to končí pouze blokovou pokutou, protože se jedná o přestupek. Je to v podstatě jako když zaparkujete s autem na zákazu zastavení. Tak v této rovině se řeší tady podvod ruličkářů. Jak se zapojit v boji proti ruličkářům? Tak je to jednoduchý. Všímejte si věcí kolem sebe. Pokud se pohybujete v centru Prahy a znáte ty obličeje z našich videí, tak na ně můžete vždycky zavolat policii, pokud právě někoho podvádí. Kam myslíte, že když třeba zavolá jako ten, rubeš třeba na fízli, že ho všichni znáš? Že prostě ví, kdo to je, když řekne dobrý den, tady Janek Rubeš. Podle mě je biggest celebrity v Praze. With this man, yeah? Oh, okay. You don't have real money. Pokud se nepohybujete v Praze a jste jenom u svého počítače, můžete sdílet naše videa, ideálně ty anglický, na kanále Honest Guide, aby turisti na tenhle ten podvod nenaletěli a aby ten podvod znali. Co mám dělat, když mě okradou? Ta situace pravděpodobně nenastane vám jako Čechovi, ale spíš nějakým... Co já? To bylo s tím videem, nebo co? Nebo já jsem celebrity? Turistovi. Takže pokud jste přítomný takový situace, okamžitě volejte policii na čísle 158. Kolik jich průměrně potkáte za týden? Tato ta otázka mě zaujala a sám jsem si řekl, že na ní neznám úplně odpověď, takže jsem si otevřel album fotek s ruličkářema a dal jsem si ho do kalendáře. Tak třeba takhle vypadá rok 2022. A možná si říkáte, proč je leden tak prázdnej? Nebyl jsem v Praze, byl jsem na dovolený. Dostali jste někdy nějakou zpětnou vazbu od podvedených? Ano, většinou, když překazíme tu směnu, tak nám ty lidi poděkujou, ale mám jeden případ, který vás možná zarazí, a to když podvedl Andrej, ruličkář u... Takže takhle Persia. Takže hejtíš svého stvořitele? Národní třídy u bankomatu tohoto kluka a já jsem vrátil ty peníze, nebo přiměl jsem ho, aby je vrátil, tak mě zarazilo, že ten kluk říkal, já tě znám, ty jsi z kanálu Honest Guide, já znám tvoje videa. So this guy saved me and thank you very much. Že ten kluk byl náš divák a stejně na ten trik naletěl. Vydělávají si i jinak než podvodem turistů tady na ulici? Ano, jednoho z ruličkářů, konkrétně z Křeta, jsem potkal v Karlíně před lokálem. 5 minut na to, co jsem ho potkal, ukradl mýmu kamarádovi peněženku. Naštěstí jsme ho zastavili. Takže vlastně si nevydělávají jinak, jenom jsou schopní krást jinak. Oni jsou takzvaně mistrové podělku, jako Lukáš Kryl. Následující. Čamarasy. Banger, 5 reklam. Ano, je 5 reklam. Protože jsem vzal tu nabídku na ty reklamy, že co jsem tam měl. Jsem tam měl $260, jako sorry, to je docela free. Za to, že se přehraje za kolik to tam je. Myslím, že za hodinu 3 minuty, to jsou podle mě, nebo 4, nechci kecat. 4. Bohužel můžeš koupit sap. Nějaké otázky jsou z okruhu osobní. Správně, nesabujete tak, co čekáte. Správně. Nějakých otázek přímo na ruličkáře. Asi chápete, že když se s nima známe už 6 let tady z ulice, tak na ně dokážeme odpovědět. Třeba hned na první. Znáte jejich skutečná jména? Ano, známe, ale uznejte, že zrovna tyhle dva pánové, Krasimir a Vasilev, tak je mnohem lepší používat přezdívky. Kam se tady dopíče zadržku, kurva? Je Andrej a Zeman. Se pamatuje líp, ne? You know, we gave you a nickname on our videos, Andrej. Yeah, Andrejsko, Andrejsko. You know why? Why? Because you look like the Czech politician Andrej Babiš. Oh, I don't know him. Yeah, but he's a billionaire, you're not. They told me that I look like your prime minister. Yes, that's him. Babiš, yeah? Babiš, you look like him. Kde bydlí? Tak my víme, kde bydlí, ať už v Rumunsku nebo Bulharsku. A v Praze někteří bydlí například na této ubytovně v Holešovicích na Praze 7. Co na jejich povolání říká rodina? No, možná vás zaujme, že i na tuto otázku znám odpověď, protože když jsem jednou viděl lososa, jak nabízí směnu u bankomatu a začal jsem ho natáčet, tak on vytáhl svůj telefon a začal facetimeovat svý rodině, který ukazoval, hele, chytil mě Rubeš tady, jak jsem chtěl někoho okrást. Pojďte po fratele mého. And you're showing off to him how his father is cheating people in Prague?
Your son is shopping with your wife? Yes, my wife. A jeho rodinka se koukala a hrozně se tomu smáli a říkali, že to je... Kámo, nevím, ale že ti týpce to prostě trolí do píče, to není možný. Oni prostě pojebávají celou Prahu a prostě trolí, víš. Hezký, táta je na služební cestě, okrádá v Praze. Mimochodem, víte, proč má losos přezdívku losos? Protože měl jednou růžovou košili. Kdo byl podle vás nejmilejší? Nejmilejší, na to mám odpověď, je ruličkář s přezdívkou Milej, protože je většinou fakt milej. Ne. A na závěr otázka, která sice nepřišla na náš Instagram, překvapilo mě, že se na to nikdo nezeptal, ale pod videama na YouTube se objevuje velice často. A to je, proč jsou ty turisti tak hloupí, že se nechají podvést? No to je velice jednoduchá odpověď. Ano, turisti jsou hloupí. Včetně mě, včetně Honzy, včetně vás. Have you just exchanged some money with a guy? Yeah. It's fake. Come on. Když jsme turisti, tak jsme mnohem zranitelnější, když jsme v cizí zemi, v cizím městě. A pokud nás někdo podvádí, tak většinou ten podvod má nějaký kořeny v tom, že to je vlastně někoho podvést. A pokud vy teď sedíte spoza počítače a říkáte si, no mě nikdo nikdy nepodvedl, tak to znamená jediný, že ten, kdo vás podvedl, to udělal fakt dobře a vy jste na to nikdy nepřišli. Jasně, můžeme se na ty turisty zlobit, že jsou hloupí, že nevědí, jak vypadá naše měna, že mění peníze na ulici. Já taky nevím, jak vypadá měna často, když někam letím. Taky často měníme, často ne, ale párkrát s Honzíkem jsme na ulici měnili, protože to prostě bylo normální v té dané zemi. Takže já bych se rozhodně nesoustředil s hněvem na ty turisty, že udělali chybu, ale soustředil bych se na ty lidi, kteří podvádějí. Protože oni nebudou podvádět jenom turisty, ale budou podvádět i vás a další lidi. Koukám, že jste pořád tady, to jste asi skalní fanoušci a diváci našeho pořadu. Správně. A pokud to tak je, tak znova ocením strašně vaši pomoc v tom, když budete do světa rozšiřovat povědomí o tomhle tom podvodu, aby jsme mu už jednou provždy tady v Praze zatli tipec. On možná bude pokračovat v jiných zemích a v jiných městech Evropy, ale to neznamená, že se tam na něj nepřijedeme podívat. Čímž trošku naznačuju, abyste dál sledovali, co tady společně s Honzou pro vás vymyslíme na našem kanále Kluci z Prahy. Takže zase za měsíc nová epizoda o ruličkářích a mezi tím krásné epizody o tom, kde ukazujeme krásy ne našeho města, ale i jiných měst. No a já radši se zvedám a odcházím pryč, protože máme tady nelegální zábor, což je přestupek a mohli bychom za to dostat pokutu, stejně jako tamhle ten ruličkář, co právě okrádá dva lidi u bankomatu. Na závěr vás naučíme, co to znamená fuck. Asi to často někde vidíte, tak to jsou frequently asked questions. Frequently asked questions, často kladené dotazy. Frequently, často, asked, kladené questions, otázky. Smrdí? Ano, například ruličkář s přezdívkou smradhuba fakt smrdí. Excuse me. Stop, your breath smells really bad. Only I speak, no touch you, only I speak.